Hejku, pospěšte si, za pár minut odjíždíme. Ztratili jsme kufr. To se jen tak řekne, holomku. Poslušně hlásím, doopravdy ho ukradli. Na nádraží se kradlo vždycky a bude se krát dál. Na severozápadním nádraží ukradli jedný paničce kočárek i s malinkou holčičkou v peřinkách. Kušte, pořád ještě nevím, děláte-li ze sebe vola, nebo jste se už volem narodil. Některý člověk, kdyby žil 1000 let, nenadělal by tolik pitomostí, jako by za těch několik neděl, co jste u mne. Doufám, že jste to taky pozoroval. Poslušně hlásím, že jsem to pozoroval. Já mám, jak se říká, vyvinutý pozorovací talent, když už je pozdě. A něco se stane nepříjemného. Já mám takovou smůlu, jako nějaký nechleba z Nekázanky, který tam chodil do hospody v Čupčím háji. Dejte mi pokoj s vašimi výklady. A co bylo v tom kufru? Ale dohromady nic. Zrcadlo a věšák z předsíně, ale ty věci stejně patřily panu domácímu. Jakmile dobijeme nějaký město, jistě nějaký věšák ukořistíme. Kušte, až přijedeme do Budějovic, tak si to s vámi vyřídím. Víte, Švejku, že vás dám zavřít? Poslušně hlásím, že to nevím. Ještě jste se o tom nezmiňoval. S dovolením, vašnosti. Neradšíte být pan Purkrábek, zástupce panky Slavie? Poslušně hlásím, pane oberlejtnant, že jsem jednou čet v novinách, že normální člověk má mít na hlavě 60 až 70 tisíc vlasů. A že černý vlasy bývají řidčí, jak je vidět z mnohých případů. Potom říkal jeden medic v kavárně u Špírků, že padání vlasů zaviňuje duševní pohnutí v 6 nedělí. Du Schweinkerl! Luchte, pane nadporučíku, kde jste chodil do karetní školy? V Praze. A nevíte ani, že důstojník je odpověden za svého podřízeného? To je pěkné. Za druhé, bavíte se se svým sluhou jako s nějakým přítelem? Dovolujete, aby mluvil, aniž byl tázán? To je ještě hezčí. Pane generále. A za třetí, dovolujete, aby urážel vaše představené. A to je to nejkrásnější. Z toho všeho vyhodím důsledky. Jak se jmenujete? Lukáš. Nesloužíte. Byl jsem. O tomhle jste byli řeči? Tam se vás. Kde jste teď? Právě mě přiložili z Prahy do Českých Budějovic. Tak vás přiložili. No to udělali dobře. Nebude na škodu, když se co nejdřív podíváte na nějaké bojiště. O tom už je rozhodnuto, pane generálmajore. Švejku, konečně nadešel okamžik, kdy dostanete takových pár facek, jakých svět ještě neviděl.
Proč jste napadl toho plešatého pána? Víte, že to je generál major von Schwarzburg? To nevím, ale on je opravdu celý pan Purkrábek. Mlčte! Ty vaše pitomosti mě už několikrát přivedli do neštěstí. Pane Obr... A nelezte za mnou! S dovolením. Jo. Mohu se vás prosím na něco zeptat? No, ke mně chodíval nějaký Hoffman. A ten tvrdil, že tyhle poplašné signály nikdy neúčinkují. Že to zkrátka dobře nefunguje. Tak bych rád věděl, na čem jsem, kdybych to náhodou někdy potřeboval. To vám teda lhal, že nefunguje. Tak ho vidíte. Podívejte se. Když se za tohle zatáhne... Dolů, jo? No dolů, nahoru ne. Vlak zastaví. Poněvadž je to spojený přes všechny vagóny přímo s lokomotivou. Záchranná brzda musí fungovat. Tady je to, pane vlak vedoucí. Tenhle voják zatáhl za záchrannou brzdu. Tak, abychom zase jeli dál. No to není nic pěkného, když se vlak opozdí. Kdyby to bylo v míru s pánem Bohem, ale když je válka, tak má každý vědět, že ve vlaku jedou vojenské osoby. Generálmajorové, nadporučíci a buršové. Každý takový opoždění je ošemetná věc. Napoleon se u Waterloo opozdil o 5 minut a byl v hajzlu s celou slávou. Švejku! Poslušně hlásím, že na mě svalili, že jsem zastavil vlak. Ať jste ve voze! A nahoru! Leste, chlapi jeden! Já vám to ukážu! Budete vidět! No to jsem blázen. Jak se to tak najednou může samozastavit? To vás bude stát 20 korun. Já to přece neudělal. Přece nejsem žádnej uliční. To se s vámi nebudu hádat. On vám to vysvětlí, pan přednosta v táboře. Prosím. Já rád mluvím se vzdělanýma lidma. Lidičky, já jsem nevinej. Na mou duši, že jsem opravdu nevinej. Pardon, co pak se tu stalo? Zase tady jednoho vojáčka sekýrujou. Prosím vás, pane, pomozte mi vysvětlit tomu pánovi, že jsem nevinej. Nezdržujte, buď to zaplatíte 20 korun, nebo... Chce, když někdo táhne do války, položit život za císaře pána, tak si sebou nebere peníze. Pane, to vždyť to je lapálie. Napište slzenku, já to za toho vojáčka zaplatím. To je solidní. Dobrá. Osobní vlak, směr, pane vrchní, platím. Tak já mám 2 piva, tady vojáček má 2 parky, papičku, 4 rohlíky a 5 piv. To je dobrý. Jak říkám, že se vám ztratil nadporučík z dokumenty, z toho si nic nedělejte. Tady máte 5 na dráhu. No jen si ji vemte. Teď to lifrujou všecko na Rusko. Tak buďte chytrý, abyste nebyl dlouho na frontě, rozumíte? No, vždyť jsme Češi. Až budete v Rusku, v zajetí, tak pozdravujte ode mě Sládka Zemana v stolpu nově. Stačí, když mu vyřídíte pozdrav z tábora. On už bude vědět. A píte! Rychle na veselý mezimostí, horní dvořiště, Vídeň, nastupovat! Maďarul, já jsem kamaráde Čech. Nechceš se napít? Nem tu dom, baráto. To nevadí, jen se napí. Pořádně. Kezenem si vešen. Rádo se stalo. Pane vrchní. Dejte nám ještě jednu.
první vlak do Soběslaví, veselý mezi Mostí a Českých Budějovic nastupovat. Front, nix. Třeba, kamaráde, to pro mě není. Moskali, ty vpad putl. Ty. Du. Angriff. Forwards. A Richtzug. Laubschritt. Pane Brichtu. Ještě jednou. Jeden dokument, velitel policaj. Harom, Děrmek. Harom. Já ti rozumím. Tři děti máš. Ty. Ilien. MP. Krásnej kluku Maďarska. Vy byste nás takhle nehostili. Jde dokument, jo? No Alzo, vaši dokument. Smel, smel. Nemám, miláčku. Asi zdas, milácku. Miláček, zasiství. Herr Feldwebel. Ano, miláčku. Jakže? Sama doma? Ano, ano. Už jsem u tebe, už letím. Pa, pa. Rein. Zrovna na štědrý večer takováhle příhoda. Poslušně hlásím, pane lejtnant, že ten muž byl nalezen na nádraží bez dokumentů. Zrovna teď. Pojďte sem. Co jste dělal na nádraží? Poslušně hlásím, že jsem čekal na vlak do Českých Budějovic, abych se dostal k svýmu 91. regimentu, kde jsem buršem. U pana obrlejtnanta Lukáše, kterého jsem byl nucen opustit, jsem předvedenej kvůli pokutě, poněvadž jsem byl podezřelej, že jsem zastavil rychlík pomocí ochranej a poplašnej brzdy. Z toho jsem blázen. Řekněte mi to nějak souvisle a krátce a neplácejte páté přes deváté. Poslušně hlásím, že již od té chvíle, kdy jsme sedali do toho rychlíku, jsme měli smůlu. Aha, s tou brzdou. Ne, napřed se nám ztratil kufr. A potom zase, aby se to nepletlo, nějaký pan generálmajor úplně plešatej. Prosím vás, stručně. No, a než se ta věc vyřídila, vlak byl pryč a já tady zůstal civět jako sirotek bez dokumentů. Proč jste tedy najel nejbližším vlakem za ním? Poslušně hlásím, že mě mezi tím, co jsem čekal na ten nejbližší vlak, stihla ta nehoda, že jsem pil za stolem jedno pivo za druhým. Víte, co to je, když se o někom řekne, že je degenerovaný? U nás v ulici bydlel jeden degenerovaný. Jeho otec byl polský šlechtic a matka porodní bába. On zametal ulice a nechal si říkat pane hrabě. Já se s váma nebudu zlobit. Teď půjdete k pokladně, koupíte si lístek a pojedete do Budějovic. Rozuměl jste? Poslušně hlásím, že jsem rozuměl, jenomže já nemám žádný peníze. Já jsem už všechny vlaky do Budějovic propil. Tak půjdeš mizero pěšky. Ať tě u pluku zavřou, že ses opozděl. Korporálem Palameka. Vyvedou toho chlapa z nádraží a ukážou mu cestu. Vyplašil jsem vás tady v té putimi. Vy nejste četníci, ale obecní policajti. Místo, abyste zbystřili svou pozornost o 1000%, stává se z vás pomalu dobytek. Ať! Taký chajte jste u raportu. Válíte se pěkně doma a myslíte si, vy nám s celou vákou políte šos. Majte.
Počkejte osobo. Pojďte sem. To je naše posluhovačka. Kde pak zabíjeli? Ve mlejně. Mělo 180 kg čisté váhy. Kdyby se Valery mistře neurazil, já bych... Odneste to. Máme taky znamenitý sůrc. Což ta hobu? Kolik vážilo prase, to víte? Valery mistře! Že se lesí hemží dezertery, to vás nezajímá. Já vám denně posílám fermany, raporty, instrukce, dotazníky, tajné rezerváty. A kde je máte? Všechno mám, Valery mistře! Všechno mám! Pochopitelně, že napol jsem v pořádku. Pojď se. Ale víš, já jsem ty listiny zamkl do skříně. Takže zas mám klíček. Tak. To je pěkné. Jste to vůbec nerozpečetil. Úřední pečet, pane... Co se děje na bojištích, vás nezajímá. Naše zbraně postupují vítězně vpřed. Samozřejmě. Ale přesunutí naší armád ve východní Haliči způsobilo, že části ruských vojsk překročili Karpaty. No, kurzum gut, Rusové k nám přes frontu posílají špiony. Mezi nimi je mnoho ruských Čechů, školených ve vysokých štábních školách. A ti jsou nám dvojnásob nebezpeční, protože umí dobře česky. Ach! Proto každého, kde je vám podezřelý, musíte zadržet a pořádně vyslechnout. Dále musíte každý týden podávat hlášení o náladě místního obyvatelstva. Poslušně hlásím, že zdejší lidé jsou na nějakou špionáž hloupí. Správně, jo. Ale ve válce musíme být zvláště opatrní a chytří. Musíte si najít nějaký způsob, jak se vetřít do přízně občanstva. Mimo to je vám povoleno získat z řad místního obyvatelstva placeného informátora, který vám za tepla všecko donese. Dobrý poledne, vojáčku. Kam pak mají namířeno? Ale jdu vám, matičko, k regimentu. Do Budějovic, do té války. Ale, to jdou špatně. To tam nikdy nepřijdou. Tímhle směrem přijdou na Klatovy. Já myslím, že i z Klatov se člověk dostane do Budějovic. Tamhle, vojáčku, za stodolou na mě počkají. Já jim přinesu brambůrku, ta jich zahřeje. To jste hodná, matičko. Tak. Jeste, vojáčku, jeste. To vám udělá dobře. Děkuju, matičko. A v naší vesnici se moc neukazujou. A taky rašicům se vyhnou. Tam jsou četníci jako rasy a chytají dezentýry. Jdou rovnou přes louku na Heřman. Tam je moc hodnej četník, nějaký Březina. Ten propustí každýho. A mají s sebou nějaký papíry? Nemám, matičko. Tak ani tam nechodějí. A jdou přímo přes les do Protivína. Tam v dolejší ulici najdou pandátu Melichárka. To je můj bratr. Že ho pozdravuju. A on už jim ukáže, kudy se jde na ty Budějovice. Zaplať pámbu, babičko. Já už musím zase dál. Opatruj vás, pámbu, vojáčku. Já tam mám ve válce dva vnuky. A v Maleticích si koupí kořálku, poněvadž do Protivína to je ještě dlouhá míle. Pánem Bohem. Pánem Bohem, vojáčku. Rozlepovat obálky. Cokol. A oni taky. Nemůžu udělat s tím kejcháním pokoj? Já za to nemůžu. Na mě něco leze. Já si asi lehnu. No to určitě, protože se to tady hemží špionama a oni by se hodili mar. Akorát. Zatíkat se bude. Pozor jenom.
už někdy nějakého špiona? Já? Ne. Vy jo? No, neviděl, ale určitě by ho poznal. Ono se řekne, vetříce, vetří. Ale jak? Já bych věděl. Oni? Hm. Nechme s tím. Já se bojím. Zase byste řekl, že kecá. Ale tak ti jen to řeknou, no. Tedy, ale ne, možná, že je to taková hloupost. Jedí pendrek a chtěli se jenom vytahovat. Tak já vám to tedy řeknu. Nic se si říže, už nic. Kdyby támhle rampa byl co k čemu a chtěl, tak by se na tu svou trubku naučil nějaký písničky a mohl by se vetřít do zdejší kapely. To by šlo. Rampa! Čeho nechte a jděte cvičit na trubku. Vždyť jsem mi to včera zakázal. Včera není dnes, befel je befel. Vemte si trubku a jděte cvičit. Horší to bude s tím placeným informátorem. Ať myslím, jak myslím, jsem z toho jen. Ne! Ne! Pepku, konečně jednou si přišel v pravý čas. Tak pojď, pojď. Tak, Pepku. Ramba, nerušte mi v úřední výkonu. Vždyť jste právě říkal. Tak si zatím hrajte v Šatlavě, stejně je prázdná. Vidíš ten obraz? Víš, kdo to je? To je císař pán. Rozumíš? Dobře. Tak tady máš šesťák. A kdyby si slyšel, že císař pán je dobytek, anebo že tuhle válku nevyhrajeme, tak přijdeš a řekneš, kdo to povídal. Rozumíš? Ne. Dobře. A teď vyskoč. Ne. Ne. Tak. A máme informátora, co? Tak. Teď to se píšeme. Tak. Nebo je Ingous. Ingous, dole ve trnas! Chlapí! A jo. Tady je. Neví. To dost. Jdeme psát. Příspěvek místnímu informátorovi. Vy. No, napíšeme 50 korun. Ne? 50 korun. Tomhle nechoď. Teď je tady plno četníků a žebrat tam stejně nemůžeš. Kam máš na mizinu? Do Budějovic. Pro Krista pána člověče, tam tě zbalej za hodinu. Civil musíš mít. Celý rozplákaný a dělat ze sebe chromajzla. No počkej, nestarej se. Já tě vezmu na noc k starému ovčákovi a nějaký ten civil už ti taky opatřím. Pojď, pojď. Můj dědeček taky dezintíroval, ale to bylo za tý vojny s Napoleonem. Dopadli obě vodňany. A tak mu rozsekali prdel, že mu z ní cáry lítali. A to mohl mluvit ještě o štěstí. To dědeček starýho Jareše z Ražic dostal za zběhnutí pracha volovo v Písku. A kdy ty si prchnul? Hned po mobilizaci, jak nás odvedli do kasáren. A přelezl jsi zeď? Jinudy to nešlo, dědečku. A Varta byla silná a střílela? Ano, dědečku. A kam pak teď máš na mířinu? Ale, chyt ho rapl, chce merma moci do Budějic. To víš,
mladý člověk, nerozumnej. Sám leze na svý skáři. Tak si berte, hoši, dokud jsou. Jestli ta vojna potrvá, tak budou lidi zase jít Šťovíka Pučálku. Bys tak už nevěděli roupama, co dělat. Už jim ani to skopový nešlo pod fousy. Byli by žrali jenom sami vepřový drůbež a všechno maštěný sádlim a máslim. Otevřete, dědo! Četník, musíš se schovat. Tak pojď, pojď ho nevím. Dej pánu dobrý večer. Dobrý večer, dědo. Copak? Copak, chlapče? Snad ty nezabloudil. Ale kde? Hledáme dezertéry. Tady? V Ovčíně? Po lesích. U vás se chci jenom ohřát. To je jiná. Obyvatelstvo obce Putimi je zcela loajální a podle stupnic vydaných CAK ministerstvem vnitra je nálada 1A. Dále, zaplaceného informátora byl získán... Jak se vlastně jmenuje ten chlap? Já nevím. Co? Říkají mu Pepek Vyskoč. No, Vyskoč. Výborně. Josef vyskočil, víš ho. Pane Wachmeistro, vy jste hlava. Proto jsem tady v Putimi taky velitelem, ne? Oni zůstanou až do smrti závočím, protože mají místo hlavy kokosovej vozech. Vidí? Jo. Tedy zmíněný informátor je občan Pilný, oddaný trůnu a... No, a baba tam dala kopru, jako jich má. Rozuměl se svají. Oddaný trůnu. Jo, oddaný trůnu a vůbec fajn. Jdou se podívat ven, fláká se tam nějaký otrapa. Jdou. Dobré odpoledne přeji. Pěkně vás vítám, voják. A posaďte se. Bez toho jste se unavil. A vypravujte nám, kam jdete. Do Budějovic, k svýmu regimentu. Pak jste si ovšem spletl cestu. Podívejte se, vojáku. Tady jsme my. Putin. Od nás na jich je protiv. Od protivína na jich jsou Budějovice. Tak vidíte, že jdete ne do Budějovic, ale z Budějovic. A předsedu do Budějovic. Hmm. A odkud pak jste vyšel do těch vašich Budějovic? Z tábora. Co pak jste dělal v táboře? Čekal jsem na vlak do Budějovic. A proč pak jste nejel vlakem do Budějovic? Poněvadž jsem neměl lístek. A proč vám nedali vojenský lístek zadarmo? Protože jsem neměl žádný dokumenty. Mezi nimi mnoho ruských Čechů školených ve vysokých štábních školách. A ti jsou nám dvojnásob nebezpeční, protože oni časují. Závočí, prohledaj ho. Já se slíknu. Řekněte mi, proč vůbec nic, ale pranic u sebe nemáte. Poněvadž nic nepotřebuju. A co pak jste dělal v táboře na nádraží, co? Rozmlouval jsem s vojáky, od jakýho jsou kluku, kam jedou. Rozmlouval s vojáky.
A neptal jste se náhodou, kolik má pluk mužstva? To už dávno vím nazpaměť. Umíte rusky? Neumím. Neumím. No to nic, to my si vás tady stejně podržíme. No. To proč ne, máte tady teploučko? Kamna vám nekouří. No. Slyšeli to? Neumí rusky. Ale zasypal jsem ho přívalem otázek. Co? Je to nějaký vyšší důstojník. No co koukaj? No se ví, že Rusové nepošlou na špionáž nějakého frajtra. Pane Achmajstr, já koukal jak blázen. Oni jsou úplný Sherlock Holmes. Kriminalistika záleží na chytrosti a vlídnosti. A teď mu se ženou něco k jídlu. Pošlou naši bábu do hospody a potom ať vaří čaj s rumem. Jdou. Počkat. A nikomu ani slovo. Je to vojenský tajemství? Jdou. A učte se nějakou lidovou písničku, no. Písek. Tak co, chutá? Ujde to. Že? Jak můžete hrát, já jsem malej myslivěče, když máte na sobě četnickou uniformu. Ne to nechte, nebo se ještě do něčeho zapleteme. Já. Podle všech známek, kde o rafinovaného ruského špiona, který ovládá je dokonale český jazyk, chtěl se pokusit. Musím se chtěl pokusit. No. Zavočí! Jdou sem! Chtěl se pokusit. Co tu chtěj? Je tak, vím. Dostal oběd? Uzený koleno, knedlík zrně. Co dělá teď? Pije čaj s rumem, tváří se spokojeně. Je to ale rafinovanost, co? Ten člověk přeci musí vědět, že jde na jistou smrt. Tomu je zapotřebí ocelových nervů. Ty víte, jak u nás v Rakousku nekejvají. Kdo ještě vyseknou? Chutnalo vám? To bylo to ucházející. No. Jenom mělo být víc zelí. Čaj s rumem mě udělal taky dobře. V Rusku se pije hodně čaje. Mají tam také rum. Rum je po celém světě. Jsou v Rusku hezké holky? Hezký holky jsou po celém světě, pane Wachmeister. A jak se vám líbí v Čechách? No. Mně se v Čechách líbí. Na své cestě jsem všude našel velice dobrý lidi.
U nás je lid dobrý. Nějaká ta rvačka nebo krádež, no to nepadá na váhu. Ta. A co pak jste chtěl dělat v Budějovicích? Nastoupit službu u 91. regimentu a jít s ním do pole. Nejlepší způsob, jak se dostat do Ruska. Umíte fotografovat? Umím. A proč pak nenosíte svou aparát? Poněvadž žádnej nemám. A kdybyste měl, tak to byste fotografoval? Kdyby, to jsou chyby. No a je to těžké fotografovat nádraží? Lehčí než co jinýho. Poněvadž se nehejbá. Nemusíte mu říkat, aby se tvářilo příjemně. Aha, no. Ráno vás odvedeme do Písku. A propos, byl jste někdy v Písku? V roce 1910. Na císařských manévrech. A prodělával jste celé manévry? Zajisté, jako infanterista. Závočí. Dejte mu ještě čaj s rumem. A mě taky. Víc rumu. Prosím, kam? Pojďte, pane hejtmane. Rád bych se vás na něco zeptal. O, prosím, velice rád, pane obrste. Hrajte, hrajte, pánové. Prosím, pane poručíku. Řekněte mi, proč ten nadporučík Lukáš mezi nás nechodí. Jako by se nám vyhýbal. A je výborný společník. Ovšem, ženy mu byly vždy milejší než ušlechtilé kamarádství. Ach ano, kde jsou ty rytířské doby? Dříve se každý důstojník snažil přispět k zábavě. Nějaký nadporučík Dankl, ten se svlékal do naha a představoval na mořskou panu. Ale ten Lukáš je nějak melancholický. Je zatrpklý. Čekal dávno povýšení. Ovšem jeho schopnosti velet většímu útvaru jsou mizivé. Jak to myslíte? To vidíme z toho, že vůbec neví, kam zmizel jeho sluha. Amerika se do války pouštět nemůže. Nebo je za oceánem úplně izolována. Avšak, historie námořních bitev nás učí. Vezměme třeba Trafalgar. Kadete, Bigler? Německé ponorky křižují po všech mořích. Již před válkou jsem o tom mluvil s naším panem okresním hejtmanem. Že ano. Slyšíte, jak lejtnant Dub zase žvaní? Včera byl ještě pitomým profesorkem češtiny a dnes by se chtěl rovnat nám, aktivním důstojníkům. Promiňte, pane obrste, využívám příležitosti a osměluji se znovu opakovat žádost o přikázání nového sluhy. Víte, pane nadporučníku, aby dezertoval Pucflek, to je kuriozita, která se může přihodit jen vám. Poslyšte, vy prý umíte zpívat. To nestojí za řeč, pane obrste, kdo vám to řekl. No, jenom se nestyďte. A stran nového sluhy, no. Řekněte feldvéblovi Vaňkovi, ať vám nějakého fajfku najde. Já. Vybral jste si snad někoho od naší kumpanie, pane Oberleutnant? Spolehám na vás, pane Richtungsfeldwebel. Sám nemám šťastnou ruku, jak se ukázalo se Švejkem. Karl! Co vás napadá, poctivec, ale strašný žvanil. Ten tak kecal. Zaplať Bůh, že je pryč. Byl by mě připravil o nervy. Tak člověče, nezdržujte pořád a pojďte. Mám tady nějakýho balouna. Je to takový nemehlo. No to by... Dát mu flintu do ruky udělal by neštěstí, ale jinak pořádný člověk. Neklepat. Máte na dveřích napsáno nicht klopfen. Neklepat. Poslušně hlásím, že jsem opět zde. Pane Oberleutnant, zpamatujte se. Poslušně hlásím, pane Oberleutnant, paket. Doproveďte pana Závočího do brány. Tak vás pěkně vítám, Švejku, do Českých Budějovic. Kdo má být oběšen, ten se neutopí. Už na vás byl vydán zatykač.
Já se s vámi už zlobit nebudu. Má trpělivost praská! Když si pomyslím, že jsem mohl žít takovou dobu s takovým blbcem, sám se divím, proč jsem vás ještě nezastřelil. Co by se mě mohlo stát? Byl bych osvobozen. Chápete to? Poslušně hlásím, že to chápu. Nezačínejte zase s těma hovadinama, nebo se opravdu něco stane. Už je s vámi. Amen. Pane Rechnungsfeldwebel, odveďte ho do basy. Pane Oberleitnant, kdybyste náhodou hledal ten prevít, co si s tím barvíte šedivý vlasy... Zmizte do bytku! Poslušně hlásím, že mizím. Opatřil jste mě znamenitého pucfleka, jen co je pravda. Už měsíc mi užírá nervy a dnes pošlu si ho pro oběd a on mě ho půl sežere. Rozlil jsem, prosím. A rozlít můžeš polévku, ale nefáš furtskou pečení. A kam vzdal štrůdl? Já za nic nemůžu. Mluv, mizero, kam vzdal štrůdl? On, jak jsem šel po dvoře, upadl do bláta. Pojď, pojď mi ukázat to místo, kde leží. On už tam není. Přiběh takovej velikej pes. Mrzí, pravíte! Viděl jsem tě oknem, jak jsi se cpal na dvoře. Pane Oberleitnant. To pak se neumíš ovládat. To musíš sežrat v oběd svýmu pánovi. Poslušně hlásím, že mám pořádný hlad. Já už jsem takovej od přírody. Jak ucítím jídlo, je se mnou zle. Ať ho uvážou na dvoře u kuchyně. A jeho porci, ať kuchař rozdá. Pojď, balouhne! Haló? Nadporučík Lukáš. Ano. Ano, beru na vědomí. Počkejte, pana Oberleitnant, já vám pošlu pro oběd. Děkuji, volej mě k panu Oberstovi na Bešprechung. Sakra, že by to bylo kvůli Marsce? No, ono to nebude tak horký. Já už byl ve třech Marškách a poslední, devátá, odtáhla do ruského zajetí všechny šarže i s komandantem. Mě zachránilo jen to, že jsem byl náhodou v týlu fasovat rům. Oni to odbyli beze mě. Nemyslete si, že když bude šturm, že budete zase náhodou v týlu fasovat rům? No ne, ale... Byl jsem upozorněn, že strašlivě chlastáte. A váš červený nos... Ten mi omrzl v Karpatech. Hej, kostička, to je ono, veď? Ty bys patřil mezi kastu hezných chastů, víš? Ty také hleděli celé dny na svůj pupek, až se jim zdálo, že se jim kolem pupku rozsvítila svatozář. A abys nedekrafni si, no. No, rapni! Vy mě znáte, Vaňku, že takovéhle věci nerad dělám. Ale nemohu si pomoct, vojna je vojna. Poslušně hlásím, že jsem byl právě propuštěný z regiment z arestu. Švejku! Tyhle papíry mám odevzdat vám, pane Rechnungsfeldwebel. Kvůli Lénungu a kvůli zapsání na Verpflegung. Poslušně hlásím, pane Obr... Švejku, držte hubu. Uděláte dobře, když nás necháte o samotě. Vy do bytku. Což pak se vás nezbavím? Který blbec vás jsem zase poslal? Poslušně hlásím, pan Oberst. Nejdřív mě vynadal a pak mi řekl, abych se u vás hlásil jako ordonanc. Vy ordonanc? Pan Obr se zbláznil. To nevím. Ale náramně rozumně mi domlouval, abych vám zase neudělal nějakou vostudu, jako kdybych já vám někdy udělal nějakou vostudu. No, jestli se něco stalo, tak to byla náhoda. Nikdy jsem neudělal nic na schvál. Vždycky jsem chtěl udělat něco obratného. Něco dobrýho. A já za to nemůžu, že jsem... My z toho vždycky měli oba jenom samý trápení. Jen mi tu neplačte. Poslušně hlásím, že nepláču. Mně to jenom tak přišlo líto, že jsme oba nejnešťastnější lidi v téhle vojně. I pod sluncem,
A oba je za nic nemůžeme. Švejku, tak uklidněte se. Poslušně hlasím, že kdyby to nebylo proti subordinaci, tak bych musel říct, že se vůbec nemůžu uklidnit. Takhle musím říct, že jsem podle vašeho rozkazu úplně klidnej. Ano, u telefonu. Ušu. Počkejte zde, než se vrátím. Tady, jo. Pane Rechnungsfeldwebel, vašemu přání nemohu vyhovět, neboť podléhám vyššímu velení. Já jsem zde totiž ordonac. Tím pak jste v civilu, pane Rechnungsfeldwebel. Já jsem takto drogista Vaněk, z Kralup. A to je dobrý, já se taky učil materialistou. Nepovídejte. U pana Kokošky na Perštejně v Praze. Kokoška. To byl náramnej podivín. Když jsem mu jednou omylem zapálil ve sklepě sud s benzínem, tak mě vyhnal. Vaněk. Ano. Už běžím. Jsem do kanceláře. Se mi nějak nelíbí. Tak najednou, to by mohla být Marška, Naftra, se. Vles nám na záda. Pane hejtmane Sagnere, byl jste jmenován velitelem Marškompanie. No, tak si všechno připravte. Podle všech známek vyjedete dopoledne do 14 dnů. Máte tam po ruce Vaňka? Já přijdu, ale pak si to s vámi spravím. Když tam není Vaněk, tak dávejte pozor, co vám řeknu. Okamžitě. Jakmile pověsíte sluchátko. Haló. Vy jste prosím řekl, abych pověsil sluchátko. Vy uličníku, vy lotře jeden. Já jsem za hodinu zpátky, ale pak se těšte. Hned se seberete, seženete nějakého cuksvíru, ať vezme 10 mužů a jdou do magazínu fasovat konzervy. Rozuměl jste? Ale pane Oberleitnant, co si to o mně myslíte? Ano. Ano. Všecko zařídím. Ano. Přece nejsem blbej. Pánové, na posledních stanicích mě byly doručeny dva telegramy. Na obou je podepsán velitel brigády Ritter von Herbert. Rychle uvazit menáž a pochodem na Sokal. Vozatejstvo začíslit do východní skupiny. Výzvědná služba se zrušuje. Postavit most přes řeku Bug? Počkejte. Bližší instrukce v novinách. Ritter von Herbert, velitel brigády. Dovolte, pane hejtmane, mám zde při ruce taky náhodou mapu, pardon, jako vy. A tu se mi zdají některé rozkazy pana generála, jak... Kadete, Bíklere, vy chcete polemizovat s rozkazy velitele brigády? Vždyť jste
důstojnické embryo. Zajisté. Jsem odhodlán vyniknout na policti a slávy, neboť každý pěšak má ve své tornistře maršalskou hůl. Dostanete příležitost. Děkuji. Při prvním nočním útoku. Druhý telegram. Okamžitě zahájit dělostřeleckou přípravu podle zpráv včerejší Neue Freie Presse. Za dobytí naší pevnosti Přemysl vyplatit každému muži po 6 korunách. Vojáci vůbec nemají dostávat peníze. Patriotismus, věrnost k povinnosti, sebepřekonání, to jsou ty pravé zbraně ve válce. O tom jsem již před válkou mluvil s naším panem okresním hejtmanem. Tak vidě, ta Vajnerová, co jsme ji viděli hostovat v Budějovicích, a ne teď v Pešti, na scéně malého divadla. Já myslím, Kunrte, že ten tvůj lejtnant je moc hodný člověk. Na vojáky jako pravej otec. Jo, to si myslíš. To je pěkná svině. Ale dí, ty nějak divně mluvíš o svým lejtnantovi. On je rezervní, viď? Jo. A čím pak je v civilu? Profesorem češtiny. Člověče, to ti závidím. Že ti se ve válce naučíš mluvit spisovně, jako tahle Růžena Svobodová. Vy, co tady zastropíte? Poslušně hlásím, pane oberlejtnant, že jsme právě mluvili s Kunrtem o panu lejtnantovi Dubovi, jaký to je. Vzácnej charakter. No dobře. A teď člověku jděte za balounem, ať mi přinese housku s játrovou paštikou. Mám ji v kufříku ve stanionu. Dle rozkazu. Kunrte! Už jednou jsem ti zakázal mluvit s tím holomkem Švejkem. Je to mizera a podvratný živel. Proč jsi s ním mluvil? Neumíš mluvit bez tě? Proč jsi s ním mluvil? Já s ním prosím nemluvil, on prosím mluvil se mnou. Mizero, ty mě neznáš, ale až mě poznáš, já tě donutím až k pláči. Ne. Jo, balone, máš přinést panu oberlejtnantovi housku s tou játrovou paštikou. Nemám. Nemám. Já jsem myslel, já ji rozbalil, já k ní čuchnul, jestli není zkažená, já ji ochutnal. A sežral jste ji i se stanionem. Vy balony máte v díti nad sebou. A kdykoliv se ostnete před podobným problémem, který jste sežral, vždycky se ptejte samého sebe, v jakém poměru je ke mně játrová paštíka. Jedině mou zásluhou jste zůstal buršer. Měl jste být přeložen k sanitě a odnášet z gefechtu raněné v plné palbě. Že se nestydíš. To seš voják. Já nejsem pro vojnu dělanej. Já jsem pravda nedožranej, poněvadž jsem vytrženej z pořádného života. Vraťte se na velitelství divize, je to asi 500 kroků od nádraží. Pan hejtman Tajle. Tyhle telegramy můžete klidně zahodit. Mezi námi velitel brigády se zbláznil. Paralýza. Posílá tyhle šílenosti na všechny strany. A proč tedy? No to víte, než to na ministerstvu rozpoznají. Za takových okolností nastává ovšem zmatek. Válka je vůbec chaotický podnik, ale buďte klidný. I zmatené rozkazy vás nakonec přivedou do zákopu. Váš vlak tady končí, odtud půjdete na pozice pěšky. Nemyslíme na to, co bude zítra. Dnes si zatančíme. Jsou tu docela hezké kurvičky, Sogenannte Engelhorn.
je tu dcera jednoho generála. Dřív pěstovala lesbickou lásku a pak tu máme jednoho poručíka. Ten se vždycky převlékne do ženských šatů. No počkej, tak uvidíš. Prosím, prosím. Nemyslete si, že vás tady mám na krmníku, prasata. Méně žrát a více běhat. Kdy prasknete, šuňata. Ne, rozkazu, pane hejtmane. Tomu já říkám disciplína. Pamatujte si, že nepřítel používá zátěžných zbraní. V opuštěných městech zakládá vykřičené domy a dává do nich, tedy personál pohlavně nakažený, aby způsobil ztráty v naší armádě. Tedy varuji vás, věda bude každému, koho tam nachytám. Poslušně hlásím, že by se nám mělo sdělit, kde takovej nepřátelský bordel se nachází. Protože by se mohlo stát... Znáte mě? Znám. Vy mě znáte možná z té dobré stránky, ale až mě poznáte z té špatné stránky, já každého přinutím pláči. Tak znáte mě nebo mě neznáte? Znám, pane Leitner. Já vám říkám naposledy, že mě neznáte, vy osle. Máte nějaké bratry? Poslušně hlásím, že mám jednoho. To bude ten váš bratr také, takové hovado, jako jste vy. Čím pak je? Profesorem, pane Leitnant. Taky byl na vojně, taky složil oficírskou zkoušku. Kapitán! Ano? Pánové, právě jsem se vrátil ze štábu brigády. Náš vlak zde končí. Zítra nastupujeme k pochodu na pozice. Je zapotřebí, aby všichni páni důstojníci... Ale kde je pan lejtnant Dub? Ty, Heinrich, buď tak laskav a pošli pro něho ordonanc. Pane hejtmane, dovolil bych si přičinit ti poznámku. Kadete, Píglere. Švejku! Zde. Nevíte, kde je pan lejtnant Dub? Teď je zrovna v kavárně naproti nádraží. On prohlásil před celým manšaftem, že projde všechny bordely a že bude běda každému, koho tam nachytá. Vemte Kunerta a skočte pro něho. Ale ten tvůj lejtnant tady není. Musíme nahoru. Haben Sie Geld? Mein Held? Was? Drei Kronen für einen Mann. Harom, korona, harom. Je od vás moc hezký, že nás vítáte jako vítěze, ale my na špásování nemáme kdy. A co dělat? Otrhy nás. Slečna tu nebyt. Prosapava, slečna tu pracovat. Moc na nás neřvete, milost paní. Nebo vám dám přes držku. Nůžný her oficír! Dáš tu pracku pryč, neřáde? My jsme tady v zájmu celý armády! Počkej. No co chceš? Já mám strach. Chovej se důstojně! To blbneš, pohov. Kudrte! Poté. Dali mi ještě jednu.
Bezrect. Jen vstupte. Tažeteli se pokličí od kabinetu přirozkytného, týž nalezá se už kolníka v přízem. Poslušně hlásím, pane Lajtnant, že se mají hned oblíknout a jít na šprechu. To jste víte nezbyla, co vážně poškodil globus, žalo. Pamatujte si, že v době války se jakékoliv omluvenky neuznávají. Pane Lajtnant. To si ty, Švejku. Konečně se tě nachytal, ty holonku. Já ti tam pal v fasi. Pane Lajtnant, to pojď mě s ním pomoct. Je to sem. Radšíte být v bordeláku. Ne? Oni cesty, páně, bývají rozličný. To je zajímavé. Takhle jsem se ani v zimě nepotil. Souhlasíte s tím, že? Já... Pane Lajtnant. Vy mě neznáte. A ještě poznáte, já vás zoučil. Pláč. Co děláte? Poslušně hlásím, že hrajeme Lízanej mariáš. To je taková nevinná hra, která se hraje o štědrém večeru, když se všude rozlejvá mír a láska. Neblbněte. Tu máš mýdlo. Ale vrátit. Člověče, viděl jsi, u mě pušil mýdlo. No vidíš, jsme na frontě, to jsou oficíři, je nedhodnější. Hejte, pokoj! Počkejte, až bude u azino. Vy na žranče. Tohle není žádný život. Když jsem byl doma, tak jsem si dělal i trnice vždycky sám. A to jsem se tak naládoval prejtu, že jsem mu praskl. A potom se pije pivečka. Člověk je takovej spokojený. A to nám všechno vojna vzala. No,
Vyhlížíte nepřítele, Švejku? Seďte. Koukám, jestli tam někdo hasí. Když hořeli na kampě od Kolkový mlejny, tak přijeli hasiči až z Vysočan. Už zase začínáte blbnout? Řekněte mi, Švejku, jste opravdu tak blbej? Každý nemůže být chytrý. Ty hloupí musí dělat výjimku, protože kdyby byl každý chytrý, tak by bylo na světě tolik rozumu, že by z toho byl každý druhý člověk úplně blbej. Víte, Švejku, někdy se sám sobě musím divit, že se s vámi ještě vůbec bavím. To leží právě v tom, že se spolu dlouho známe a že jsme spolu ledacos prožili a vytrpěli. A vždycky jsme k tomu přišli jako slepej k houslím. To už je takovej osud. Co císař pán řídí, dobře řídí. On nás dal jednou dohromady. Je to opravdu zvláštní, že máte ve zvyku zlehčovat důstojnický sbor. A dokonce uctívané osobnosti. To mě nikdy nenapadlo. A to bude asi tím, pane oberlejtnant, že život lidský je tak složitý, že samotný život člověka je proti tomu úplný hadr. Pane nadporučíku, poslušně hlásím rozkaz z brigády. Máme zase změna maršruty. Místo do Samboru máme tahnout na Felštín. Co tam na té brigádě blbnou? Švejku! Sežeňte Vaňka, půjdete do toho Felštína. Jako kvartýr, Maxi. A vemte sebou Balouna. Ať se s ním tady nemusím zlobit. Tady mají být podle mapy boží mucha. Počkám. Támhle. Ono je to vlastně jedno, protože nejsou ani tady, ani tady. Ale tady jsou, víte, ta mapa generálního štábu. Já myslím, že bychom se měli radši někoho zeptat. A koho? No to je právě to. Já jsem z toho blázen, tady jsou takový divný jména. Kamarádi! Oni nás obětovali! My jsme vlastně forpatrola, teď po nás se bude střílet. No tak padneme za císaře pána. Když já mám doma hospodářství. Počkejte, musíme se poradit, kady se dáme. Já bych to vzal tadyhle podle toho potůčku. To bychom to vymouchli. Ty tady na té mapě žádný potok není. Kamarádi, vraťme se. Řekneme, že žádný Felštín není, že to zblbli u brigády. Vy do toho nemluvte. Podívejte se. Máte kompas? No tak, bez kompasu přece. Možem. Mapa se může mejlit. Pan oberlejtnant řekl, že nemůžeme zabloudit, tak co bych les někam do vršku. Švejku, neblázněte. Když máte svou hlavu, tak se holt musíme rozejít. Thank you.
Umíš stavět železnice? Tatár. Tatáry nět. Čerkes. Poslušně hlásím, pane majore, že inženýr nejsem, ale ordonant 11. marškumpanie 91. regimentu. Upadl jsem omylem do našeho zajetí. Já vím, ono je to divný, ale to se stalo takovou... Vy jste Čech? Z Prahy. Zavřít! Izolovat! Ale pánové, já opravdu... Postavit před polní soud! To se mi nedávno stala taková komická příhoda. Odsoudil jsem k smrti jednoho učitele a nařídil, aby ho pověsili na nejbližším stromě. Úplně jsem zapomněl, že jsme uprostřed stepy, kde na míle daleko není nic jiného než tráva. No ale rozkaz je rozkaz. No tak sebrali mého učitele a jeli hledat strom. Večer se vrátili, opět učitele. No, naštěstí tady se nám to stát nemůže, protože stromy máme přímo před okny. No tak, pane majore, auditore, zahájíme přeručení. Dali jsme k uvězněnému Švejkovi našeho konfidenta. Celkem hladce z něj vytáhl, že byl v Kyjevě, takže po ruce naprosto spolehlivý materiál. Jasný případ, pane auditore, máte štěstí. Opět je ta poprava. Gratuluji. Přivejte odsouzeného, chci říci, obžalovaného. A svižně vzkázal mě kuchař, že o půl jedenácté budou ledvinky. Vy jste zradil císaře pána. Ježíšmarja, kdy? Já, že jsem zradil našeho nejjasnějšího mocnáře, pro kterého jsem už tolik trpěl. Lehte hloupostí. Tady jsou důkazy vaší viny. Ptám se vás naposled. Převlékl jste se do ruské uniformy dobrovolně, nebo jste byl někým přinucen? Dobrovolně. Bez nátlaku? Bez nátlaku. Víte, že jste ztracen? Vím, od 91. regimentu mě už jistě hledají. A jestli dovolíte, pane majore, malou poznámku o tom, jak se lidi převlíkají do cizích šatů. To nějaký knihář Božetěch v Příčné ulici v Praze. Jak se jmenoval? Božetěch. Božetěch Josef, Praha, Příčná ulice, 16. Ale to nevím, jestli tam ještě bydlí, protože to, co vám chci vypravovat, to se přihodilo někdy v roce 1908. Ona už si ho pražská policie najde. To stačí. Odveďte ho na chodbu. Soud se poradí. Pánové, navrhuji vyčkat s rozsudkem, dokud nedojde odpověď od 11. marškumpanie 91. pluku, k níž má obvinění údajně patří. Ale k čemu? To případ je jasný, popravte ho na moji odpovědnost. Auf mein eigene Frankfurtu. Pane generále, odsouzení je výsledkem určitého vyšetřování, které zahrnuje v sobě nitky různých spojení a právě tyto nitky nás mohou přivést na další nitky dalekosáhlého spiknutí, kteréžto nitky opět... To je jedno. Než přijde zpráva z brigády, můžeme mu poskytnout duchovní útěchu před rozsudkem. No, vyset bude stejně. Pánové, pospěšme si, ledvinky se musí jíst čerstvě. Poslušně hlásím, pane majore, telegram z brigády. Pěšák Josef Švejk, ordonant 11. pochodové roty, ztratil se 16. tohoto měsíce na přechodu Chýrov-Felštín. No, neříkal jsem, že to lotr? Neprodleně dopravit pěšáka Švejka k jeho útvaru. Prosím, to máte z těch vašich nitek. Kvůli takovýmhle parohům už bylo moc nepříjemností. To jednou pan arcivévoda Ferdinand, ten se ho zastřelili v Sarajevu. Pojďte dovnitř. Chlape, co vás to napadlo? Převlékat se někde na hrázi rybníka do ruské uniformy? Nechat se vsadit do partie zajaců? No to může udělat
jenom blbec. Poslušně hlásím, že opravdu sám na sobě někdy pozoruju, že jsem slabomyslnej. Zejména takhle k večeru. Kus! Mysel! Patriku! Nečo, oběsí u jeho brigády. Tak co, už jste ho popravili? Už visí, pane hejtmane. Budou také jaterničky? Všechno jako o správných prasečích horech, pane nadporučíku. Jurajda právě dodělává prej. Tak bude. Jurajdo, tak tady máš ty střeva. Vyprali jste to pořádně? Jo. Haloule, dáš ti vratky pryč? Kamaráde, dej mi aspoň prochu. Já tě mám prochu, že... Maria, kamarádi, slitujte se! Podlejte ho někam daleko, jinak nám to oficírský prase sežere. Pryč! Pane Rechungs, pan Webl, nechte mě k tomu prejtu aspoň čuchnout. Našel se špelu, ty, jedna hodu nežrala. Kamarádi, ježišmarja! Řeknu ti, Heinrich, máš ty s těmi sluhy smůlu. Než výkej vydám zatýkač. Tak? No to se mi znamenitě hodí. Aspoň se ho konečně zbavím. Pánové. Poslušně hlásím, že jsem opět zde. Ježíš Maria, už je zase tady. Kde jsi se flákal, ty mizero? Víte, Švejku, že batalion na vás vydal zatýkač? To udělali docela správně. To byla jejich povinnost, poněvadž to není žádná maličkost, když se císaři pánu ztratí jeden voják. Že vás schopnu vydobytku. Řekněte krátce a souvisle, co jste zase provedl. Poslušně hlásím, že mě chtěli zastřelit, že jsem zradil císaře pána. Pro Ježíše Krista, co to mluvíte? Poslušně hlásím, to nebylo ještě to nejhorší. Já taky nedostal za celou tu dobu lénung. Vy jeden zatracený chlape. Máte štěstí, že si o prasečích horech nechci kazit náladu. Pojďme, pánové. Švejku. Jestli se s vámi ještě něco stane, bude to váš konec. Poslušně hlásím, že když je člověk na vojně, tak musí být vždycky na všecko připravený. A nic ho nesmí překvapit. Ještě včera mě nějaký pan generál chtěl nechat popravit. Proč to neudělal? To už je takovej osud, pane Oberleutnant. Co byste si beze mě počal? A já bez vás. Zmizte! Ať vás nevidím! Azar! Pozdravte, špekoune, ty kluku, po tobě se mi stejskal. Kafe s rumem vám udělá dobře. A budou jaterničky, oval, přišel jste akorát. To jsem opravdu rád, že jsem zase mezi svejma. Nevím, co byste tady dělali, kdyby mě někde zdrželi. A válka se kvůli tomu protáhla ještě o pár roků. Poslouchejte, Švejku, jak dlouho myslíte, že ta vojna bude ještě trvat? 15 let. No, jak jste na to přišel? No, to je samozřejmé. Poněvadž jednou už tady byla 30letá válka. Dneska jsou lidi o polovičku chytřejší, no tak to máme 30 děleno dvěma je 15. Co blázníte? Vždyť jsou tady lidi! Máme jí pomoct!